Extra Trail, nebo s nějakou transportérou. To je krásné. Za dva krok pro Robina, ty jo. A čelo posledního vory. Řeťa. Kine drill ještě. Pilot. Vlivo, se mi zdají oba stejné. Co bude vyhledat hrom? Tlak paliva ti nabíhá. Takže to potřebuji vidět. No mi nabíhá vysoký tlak. Jo, můžeme startovat. Ale nastartoval to na první. To chytlo, ty vole, to je v pohodě. To je mazání. Už ho vidím, to nic moc. Ale zíváme motor. Mazání je to vpravo, ne? Už to máže. Tak paliva, to je mazání, no. Do taček, jo, to máš krásně. Já nemám to nějaké krátké přímá, ale teď si čte návod použití, jo, už se půjde.
Co to byl za zvuk? Tak to bylo nadupáno.